Čus. Co vyspane? Tak vyrážíme s kamarádem pro motocykl Yamaha MT-07 do Ostravy Vítkovic. Kurňa, nadšení jako hrom. Jedeme bomby. A jinak hoši, tohle je pan podnikatel, jo, kurňa. Prodává česnek za 140 na hodinu, kvalitní domácí, ne jako ty čínské sajrajty, kurňa. Přesně tak. Přesně tak. Kdo by chtěl, kurňa, tu je, vnímáš šátu, že? Kdo by chtěl hoši, tak mi napište do zprávy a vám dám na něho kontakt, jo? Yeah. Devin Coleman. Yeah. Hey. I've been trying to get it since the motherfucking beginning. Been sitting in the basement working out a couple songs though. A couple years ago I never thought I'd do shit, but then I turned the volume up and heard me on the radio. Settle down, my first hit is what they told me. Then the buzz died down and now I'm sitting lonely. What the fuck is this, dog? I don't even like that song. So now I'm sitting back trying to right my wrongs. Damn, you see the energy strong with you. Always trying to change what was destined to make off of you. Money kills is the root of evil, that's the truth. Cause in the US if you don't pay your bills then you're screwed. That's why I'm carving out my own path. Started at the bottom with an image and a Kodak. Trying to decode what unfolds to show y'all this is what I want and I ain't stopping till my roll call go. Tak sapě vlíkaj. Start, kurde.
you. Oh no. Přivěrám, prostě jenom přijdete, zkontrolujete vizuálně, zda není něco někde poškrabáno nebo tak, podepíšete papíry a jedete, jo, takže úplně fakt super. No, to je k tomu všecko. Ještě bych chtěl poděkovat svému kamarádovi Jakubu Piškovi, že se mnou jel, a taky obchodu 2 Empower Ostrava Vítkovice za zprostředkování motocyklu. No a to bylo asi všecko. Sledujte mě dál na Facebooku, na YouTube. No a tímto se asi rozloučím. Mějte se. Čus.